Také minulý týden se na finančních trzích nesl v nervózním duchu. Akciové indexy znovu ztrácely, když například americký Nasdaq odepsal více než 2%. Na vině byly i tentokrát obavy z dalšího růstu napětí mezi USA a Čínou, ke kterým přispěly informace, podle kterých Čína pozastavila jednání s USA minimálně do doby, než Spojené státy zruší černou listinu, na kterou umístili některé čínské technologické společnosti. Náladě na trzích přitom koncem týdne nepomohla ani slabší data, která přicházela z Evropy a z USA a která vyvolala obavy z dalšího zpomalování světové ekonomiky. Ty se přitom nepodepisují pouze na cenách akcí, ale i na ceně ropy, která se v případě severomorského brentu vrátila zpět pod 70 dolarů za barel. Nový týden začne díky svátku v Británii a v USA pozvolna a na nízkých objemech. V dalších dnech pak klíčovým tématem zůstanou s největší pravděpodobností i nadále hlavně politická rizika.